Hezký den, milí diváci. Dovolte, abych představila Petru Nelsmalovou, úžasnou astroložku a astrologickou terapeutku. Mně se to moc líbí. Děkuji. Myslím, že takových moc není, nebo takových názvů moc není astrologická terapeutka. Ale v podstatě terapie hvězdami, astrologií existují. Já děkuji za pozvání. Moc ráda se stalo. Moc jsem se těšila, protože jsem se těšila na fyzický lidi. Že se potkám s někým osobně. Protože mě to moc taky chybí, kontakt s lidmi. No a astrologická terapeutka, to je krásné spojení. Protože já pracuji s lidmi vlastně na základě horoskopů, takže vždycky mám horoskop toho klienta, vím jeho danosti, vím jeho dary, vím jeho minulost i potenciál, který by vlastně mohl rozvinout. A díky tomu teda mohu nějakým způsobem pomoci v tom průvodcovství k tomu, aby mohl objevit sám sebe a svoji sílu. Mm-hmm. Petro, můžu ti říkat Nel, mně se Nel víc líbí, to je moc hezký jméno. Prosím tě, já si myslím, že většina diváků chce od tebe slyšet, jestli bude líp. Chudáci astrologové to letos hodně schytali, protože nebo v podstatě hvězdy jim řekly, že od března bude líp a ono v březnu bylo úplně jakoby nejhůř, co se týče letošního roku. A tak teda lidi se na ně moc zlobili, co se to mohli dovolit. Dávat naději, která nepřišla. Jak to vidíš ty? No, ono je zajímavé dívat se na hvězdy a dívat se na to potom, co se děje v té realitě. Mm-hmm. A já musím říci, že určitý čas už pozoruji, že trošku je to diametrálně rozdílné, to, co se děje na nebi a to, co se potom objevuje v realitě. A mám pocit, že je tady něco, co nám úplně nedovoluje ty pozitivní aspekty nebo energie, která k nám může proudit, tak ona k nám jaksi nedoputuje. A to může mít spoustu příčin. A jedna příčina je i to, že do toho zasahuje člověk. Svobodná vůle nějakého člověka, kdy je tady zamezováno, aby lidi mohli být vlastně podpořeni. Mm-hmm. Takže já jsem tam viděla také velmi pozitivní energii a velký příliv energie na podporu, milosti, odpuštění, uvolnění. A to se vlastně jakoby nestalo. Ale my jsme museli v sobě jako lidi něco zaktivovat, aby jsme se s tím mohli propojit. Takže ono nám to nepřijde tak jako zadarmo, ono to nemá kam jakoby dopadnout k tomu člověku, pokud v sobě nerozvinu třeba tu důvěru, že mi bude pomoženo. Čili znamená to, že mělo být líp podle hvězd a celkově, jen dejme tomu lidi, ještě neudělali ty správné kroky, aby mohlo být líp? V podstatě v tom kolektivním vědomí, ano, se nenaplnilo něco, aby mohlo k tomu obratu vlastně dojít. Přesně. A co se nenaplnilo? Co se nestalo? Nebo co se stalo třeba jenom z půlky? Já mám pocit, že jsme nějakým způsobem nepřijali situaci taková, jaká je. To neznamená, když přijmu situaci taková, jaká je, že s tím souhlasím, ale že někde vnitřně se s tím dokážu smířit, přijmout to a vidět zatím, že to má i nějaký hlubší význam. Že ta situace je nepříjemná, ale zároveň to nás něco učí. Ano. K něčemu nás to vede. A tady bychom mohli vlastně říci, že k čemu nás to vlastně vede, tak každá ta vrstva lidí, které jsou v určitém vědomí nebo poznání, tak je trošku něco jiného, co mají pochopit. A když budu mluvit o lidech, kteří se vydali cestou sebepoznání, tak vlastně ty okolnosti, které nás potkaly a jsou nepříjemné a jsou to určité výzvy, tak nás nutí, abychom použili všechno, co víme.
abychom začali praktikovat to své poznání do té reality. Takže pokud vím, že mi pomůže nějaká technika, jak třeba pracovat se strachem, nebo jak pracovat s negativními myšlenkami, tak já to potřebuju v té realitě udělat. A tím, že to udělám, tak ono se to stane součástí toho člověka. A čím častěji to budu používat, tím se to stane mojí přirozeností. A pokud mě potom potká nějaký strach, tak už to tělo, celé to moje vědomí, automaticky zareaguje novým způsobem a já jsem vlastně získala novou rozvinutou schopnost, na kterou už si nemusím dávat jako pozor, to, že musím být bdělá a teď použít nějaké techniky, třeba práci s tou negativní myslí, ale ono už to samo naskočí, protože to tělo ví, že je mu v tom dobře. Takže vlastně samo použije to, co se naučím nově, tak to použije, protože jemu se uleví. Mm-hmm. Takže my takhle aplikujeme do sebe to své poznání a tomu staří mistři vlastně říkají praktikování. My mu potřebujeme praktikovat to poznání, ty znalosti a to uděláme pouze v té realitě, když nás potká nějaká situace. A tím pádem to poznání ukotvuju do té hmoty, propojím to nebe s tou zemí, je to vlastně v tom těle, je to v tom vědomí toho člověka, zapisuje se to i do buněk, zapisuje se to i do toho vědomí toho těla, které potom já vlastně budu předávat také dál. Mm-hmm. A tím to ukotvuju. Takže toto já vnímám, že je to pro lidi, kteří jdou tou cestou sebepoznání, používat ty své znalosti, poznání a tu sílu už v té realitě tady a teď. Čili jestli tomu správně rozumím, ten čas toho, té introspekce a toho usebrání a vlastně jakoby toho oddělení od vnějšího světa, kde jsme každý sám doma zavřený, nebo prostě v rodině i doma zavřená, tak vlastně se prodloužil, natáhl, abychom měli prostor pro to dokončit nějaký svůj předěl. Nějaké změny v sobě. Ano. A když to řeknu hodně laskavě. V podstatě, i když se podíváme na ten astrologický běh jakoby věcí, tak vždycky velmi významný pro astrologii nebo pro přírodu je jarní rovnodennost. Ano. Tam je veliký zlom vlastně energie. Poslední znamení právě před tou jarní rovnodenností jsou ryby. A ryby jsou znamení rozpouštění formy. Vlastně jsou od nějakého 18. února do 20. března. A v této době vlastně my jsme stavěni do pozice, kdy potřebujeme přijmout věci s pokorou, přijmout je takové, jaké jsou, a vlastně přestat na ně jako reagovat. V podstatě to přijmout, ano, tak to je. Není to pasivita v tom, že se vzdám jako bez té síly, ale toho smíření. Někde to, že vnitřně se s tím smířím, s těmi okolnostmi, které jsou, a pak se mohu zeptat, a co já mohu udělat. Pak ten další krok je vlastně jakoby na mě. A v těch rybách jsme vlastně vedeni k tomu, když to řeknu, že děláme správnou věc ve správnou chvíli, tak právě v těch rybách potřebuju ty věci rozpustit nebo smířit se s nimi tak, aby já jsem byla emocionálně ve smíření. Ve smíření sama se sebou, s okolnostmi, které tady jsou. Vlastně pokorně někde přijmu ten svět takový, jaký je, i takto se to může projevovat. Já plně nerozumím tomu, co se děje, proč se to děje, ale když si tam nechám tu důvěru, ono to má nějaký smysl, ono to někam nás to vede a já budu důvěřovat tomu, že je to pro naše dobro, že nás to chce něco naučit. Tak tím se vlastně někde sklidním, mohu rozpustit ty formy, na které já neustále reaguji, aby
jarní rovnodenností vlastně my se navrátíme do toho vědomí, aby jarní rovnodenností jsme zase mohli vykouknout a uvědomit si, a co teď já s tím budu dělat. Mm-hmm. A jdeme do té energie, bude vlastně příliv energie a my už budeme mít i více sil na to konat. A to je v době zase toho berana, kdy budeme stavěni do toho, že se budeme muset vymezit. Že budeme muset říct, co chceme, nechceme, co je pro nás přijatelné, co není. Takže tam už potom je potřeba ta aktivita. Čili čas těch ryb je takové odevzdání a smíření. Čas berana je naopak aktivita a vzít všechno do svých rukou, nebo pokud možno co nejvíc věcí do svých rukou a jednat. Ano. Akorát bohužel teda podle toho, jak ty pozoruješ určitě vnější svět, tak mnoho lidí je spíš naopak v agresi. A protože to trvá příliš dlouho, ten stav trval příliš dlouho. A vlastně reagují přesně opačně. Spíš jenom ti hodně vyspělí, kteří jsou na nějaké té vlně celkové kolektivního nadvědomí, tak to zvládají docela dobře. A taky ti, co jsou finančně za vodou, to zvládají dobře tu situaci. Nicméně většina lidí reaguje přesně opačně. Ale ono je to velmi nešťastný, velmi agresivní. Tak, ale tohle je také způsobeno tím, jak se s námi komunikuje. Mm-hmm. Jak ty vládní činitelé vlastně s námi jednají a jak komunikují, protože ta komunikace není úplně v pořádku a je tam spoustu zmatku, je tam spoustu upravených informací a nejasných informací, neprůhledných informací. A řekla bych, že to je to, kdybychom věděli, jaký to má začátek, kam směřujeme, a kdyby ta komunikace byla jiná, tak si myslím, že to lidé zvládnou jiným způsobem. Nemůžeme říct, že to je jenom o těch lidech, ale je to i tady o tom, co se nám předkládá, jak se určité informace překrucují. Někde cítíme, že to není pravda, nebo že se nám neříká celá pravda. A tím někde se dostáváme do pocitu bezmoci, do pocitu lítosti a na druhé straně je ta agrese. Ano. No, takže vždycky... A to vyvolává ten pocit bezmoci. Ano. Někdo na to reaguje lítostivě a někdo zase tak agresivně. A to jsou dvě formy. Vždycky lítost nebo bezmoc vyvolá agresi. Ano. A opačně. Ano. Jo, takže tohle je spojené. Takže někde je tady ta bezmoc, ta marnost, nevidíme konce. Vždycky se udělá nějaký jeden krok, něco se slíbí, pak se to zruší, odvolává se to. Takže je to způsobeno i těmito okolnostmi, ano, které jsou nám tady předkládány a my teď se s nimi musíme vyrovnat. Otázkou je, ano, proč se nám to děje? Přesně. A ještě jedna velmi důležitá otázka. Kdyby tady jsme měli relativně jednotný názor, tak ta vláda by jako i ten jednotnější názor podávala, ale kolik odborníků, tolik názorů. A to není o odbornicích, ale celkově o politicích, že vlastně já myslím, že jsme se asi v historii nesetkali s tolika mnoha názory. Jeden odborník říká, že všechno špatně, čili respirátory, vakcíny špatně. Druhý odborník říká všechno dobře, ten třetí říká půl na půl. A co ta vláda takhle vlastně jako má dělat? Na jakou stranu se má dát, když vlastně je takhle obrovským babylonu, odbornickým babylonu, kde prostě jsou různý řeči odborníků? Ale proč to tak je? Je otázka. A mezi lidma je úplně to samý. Ten jeden razí cestu konspirační teorie, čili nejlépe to vůbec neexistuje, a když to existuje, tak je to stejně špatně. Druhý extrém, my se bojíme, chceme být co nejvíce jako prostě chráněný, takže se nejlépe zahalit a doma se schovat. I mezi lidmi je taková obrovská škála různých názorů a někdy i velmi kontroverzních názorů. Ano.
Je to takový zmatek, informační zmatek. To bylo, totální. A já jsem nad tím přemýšlela, k čemu to vlastně slouží, nebo proč se nám to takto zviditelňuje, o co tady vlastně jde. A já jsem teďkot nahrávala pro svoji astroškolu online semináře na Neptuna. Vysvětlovala jsem tam princip vlastně Neptuna a Neptuna ve znameních. A vlastně tam jsem se dostala k tomu, my už jsme o tom mluvili asi před 2 lety tady, jsme to rozebírali vlastně vývoj vědomí, ano. Taky jsme to natáčeli spolu. A tam jsem vysvětlovala, jak ty generační planety ovlivňují ten kolektivní vývoj. Ano. A Neptun, který stojí v rybách, takže ve svém znamení, putuje celým tím zvěrokruhem 164 let, takže my jsme vlastně v poslední fázi, v posledních 5 letech, než ten Neptun dojde tu cestu ryb. A my se v této době vlastně dostáváme k rozpuštění iluzí, klamu, závislostí, zároveň i si uvědomit, kde jsme v takovém i otrockém nastavení, čemu vlastně sloužíme, komu sloužíme. A to vzednutí teďkot těch různorodých názorů tak je vlastně spojeno s tím Neptunem v rybách, kdy se nám zviditelňují všechny názory, které tady existují. A kdybychom se podívali na jenom člověka, co v něm ten Neptun symbolizuje, tak my máme v tom vědomí vrstvy. A od toho strachu, od toho nejzákladnějšího živočišného vlastně půdu sebezáchovy, až po ty vrstvy nahoru, kdy se dostáváme vlastně k osvícení nebo k osvobození svého ducha, právě nad tou hmotou. A tyto vrstvy můžeme vnímat v projevu té planety, nebo vnímám energii podle toho, jaké je mé vědomí, na jaké rovině vlastně jsem, tak z té perspektivy se vlastně na to dívám. Ano. A pokud jsem dole ve strachu, v té obavě, strach o život, strach o existenci, o bytí, o peníze, o to, že nebudu mít třeba jak uživit rodinu, tak samozřejmě se dívám nebo vidím a reaguji na ty informace, které mě děsí, kterých se obávám. A podle toho reaguji a podle toho také můj fokus toho pohledu bude zaměřený. Mm-hmm. Zatímco když to řeknu třeba, už mám nějaké povědomí, jak ty principy strachu a negativních myšlenek mě ovládají, umím pracovat někde sám se sebou, umím porozumět, mám ten pohled trošičku širší, tak zase si všímám informací, které jsou jiné. Mě už ty strašáky nedostanou. Já jim nebudu věnovat pozornost. Mm-hmm. Takže teď momentálně, abychom my mohli projít tím procesem očištění, procesem osvobození od všech iluzí, klamů, lží, protože se nám tady objevují lži, tak my vlastně se díky tomu máme naučit rozpoznávat, co je pravda, co je klam, co je přetvořeno nebo za závojem ve smyslu toho, aby to přetvořeno tak, aby to vyvolalo nějaké emoce. Že jsme manipulováni určitými informacemi, aby v tom z té společnosti se zrovna zvedla nějaká vlna emocí. A pak se udělá úplně něco opačného, aby se zvedla jiná vlna emocí a vlastně ta společnost, aby se roztříštila, protože tím ztrácí sílu. Protože když bychom byli jednotní, tak to, co je nám předkládáno, tak vlastně ta jednotná společnost by udělala kroky k tomu s tou vládnoucou třídou prostě zamávat. Prostě říct ne, tímto způsobem
se s námi nebude zacházet. Ale když ta společnost je rozmělněna, nemá sílu a je lépe ovladatelná. To rozhodně. Ale co když najednou zjistíš z nějaký ještě jiný perspektivy, že v určité rovině to pravda je, protože ty vibrace si odpovídají nízké vibrace a prostě dejme to v nižších vibracích to pravda je a ve vyšší rovině to pravda není, protože tam už to neexistuje, dejme tomu. Ale oba dva mají pravdu. Ano. Ten, kdo je na relativně nízkých frekvencích, tak to zažívá jako realitu a opravdu to zažívá. Dejme tomu, že třeba umře na virus, protože prostě to tak je. Potom by se mohli dlouho polemizovat, proč a jak. No a ten, co je prostě zase úplně na jiném levelu, jiných frekvencích, tak to, jak toho to míjí a má pocit a vhled do toho, že vlastně se ho to vůbec netýká, že to jde úplně mimo něj. A přitom obě dvě roviny jsou reální. Ano, a protože je moudřejší a protože vidí i ty vrstvy, které jsou vlastně pod ním, protože on si jimi někdy prošel, on je taky odžil, on taky jednou žil v tom strachu. Výborně. A tady by takový moudrý... A v té realitě, v té 3D realitě, která je velmi těžká a hmotná, takže tam to je realitou, to není jako, že je to iluze. A tam by měl projevit tu moudrost. Výborně. A jak by měl projevit tu moudrost, když vidíš, že někteří to opravdu reálně prožívají, že tu nemoc opravdu mají a mají velmi těžký průběh, a nebo dokonce oni umřou, nebo jejich rodinní členové? Tam je to o soucitu. Jak by měl projevit tu moudrost? O soucitu. O soucitu pochopit, že ten člověk trpí, že ho to trápí, že samozřejmě je to ztráta, pokud někdo v té rodině zemře, že je to ztráta a že je naprosto přirozené. Že ho to bude bolet, že se tím bude trápit, že to vyvolá další kroky k tomu, co si vlastně jakoby prožil. A tím pochopením a tím soucitem, že mu nebude říkat, Ježíši, to neprožívej, to je jenom iluze. Nebo to vlastně neexistuje. Vůbec neexistuje. Tak ono je to velmi necitlivé vůči tomu člověku, protože jeho to je reálný svět, a on mu naopak pomůže tím soucitem, že mu pomůže třeba tak, aby, když to řeknu, zpracoval třeba tu bolest, aby nezůstal v té bolesti, aby třeba nezůstal v té zášti. Já pracuji hodně s lidmi, kterými někdo odešel ze života a vím, že vždycky potom zpětně dostanu tu zprávu, že jí bylo pro ně velmi léčivé, že jsem je nepřesvědčovala o tom, že nesmí prožívat bolest. Že jsem naopak je podporovala v tom, měla jsem tam to pochopení, že ten člověk trpí, že je v přirozeně, že bude truchlit, že se bude zlobit, že přestane třeba věřit. Ono i to truchlení má nějaké fáze, má nějaké postupné kroky a tomu člověku je potřeba dát ten prostor k tomu, aby se těmi fázemi přirozeně prošel, protože pokud to bude potlačovat, tak si to ponese veškerou tu bolest sebou. A vědomý člověk nebo moudrý člověk nebo člověk, který má nějaké poznání, tak by měl být právě nápomocný těmto lidem, ano. Aby jim v té dané chvíli té bolesti pomohl uzdravit tuto bolest a možná nabídnout jim další krok nebo možnost, hele, může se ti ulevit, když třeba uděláš tohle a tohle. Že tam je vždycky jako ta cesta toho řešení, že nemusíme trpět, nemusíme žít těžký život, že ta cesta tady vlastně je, ale my nejdřív musíme mít porozumění té reality toho člověka, ve které on je a co prožívá. Výborně, čili je to o moudrosti, o vyspělosti člověka a já s tím naprosto souhlasím. A pochopení, že každý máme trochu jiný život, každý si žijeme v jiné realitě a to se na té letošní a situaci z minulého roku odráží, že žijeme v různých realitách a že nám chybí přesně ta moudrost
a ta schopnost pochopit druhé, že to mají úplně jinak. Já znám lidi, co se opravdu velmi pečlivě chrání, protože jsou právě v té jiné realitě a potřebují se chránit. Ano. Protože jsou náchylní třeba zrovna k tomu, aby se jich to nedotklo, aby to nezasáhlo. Ten vir. A jsou zase lidi, kteří vůbec se nechrání, protože nějak jako cítí, neboli vědí, že prostě to jde mimo nich. Ale pokud jsou moudří a vyspělí, tak je pochopí. Neodsuzují je, nemyslívají se a tak dále. A pochopí i, proč nějakým způsobem ta vláda jedná, ať je to naše, ať je to jakákoliv jiná vláda, kdekoliv na světě. Že to pochopí. Nemusí říct, já s tím souhlasím a je to úžasná věc. Ano. Vůbec ne, ale jde o to pochopení, proč ona tak jedná. A já mám pocit, že právě teď se zviditelňuje naše, když to řeknu, vědomí, nebo tak, jak jsme nastaveni jako lidé, jaké je naše vlastně lidství a jaká je skutečná naše moudrost. Výborně. Protože my... Vyspělost, vyzrálost, víš? Ano, ano. Protože my nejvíce lžeme sami sobě a někdy si o sobě myslíme buď to něco horšího, anebo si naopak zase myslíme, že jsme na tom jako lépe než ty ostatní, ale potom v těchto situacích se vlastně ukáže opravdu ta zralost a ta kvalita toho člověka. A pokud už mám nějaké vědomí a pokud už mám nějaké poznání, a mám určitý náhled vlastně toho života jako takového, tak budu nápomocná těmto lidem. Dokážu jim pomocnou ruku podat, nabídnout a budu vlastně v soucitu a v pochopení. A to je ano. Soucit, je nejvyšší oktáva lásky. Ano. A pokud dokážu pro druhého udělat nějakou službu, tak ten člověk vlastně o sobě říká, nebo v realitě žije to poznání, které má, jenom o něm nemluví. No, mnoho lidí mluví o svém poznání, ale v realitě to tak není. A teď se prostě rozděluje zrno od plev. A teď se ukazuje, jaká kvalita, jaká ryzost v nás je nebo není. A my si také nabíháme na nějaké své iluze o sobě, protože my teď jsme hodně sami ze sebou. Mm-hmm. To, že ten vnější svět nám teď není tolik dovolen být v kontaktu s druhými lidmi, takže jsme hodně u sebe a můžeme teď pozorovat, co se v nás děje, to, že se třeba ještě dostáváme do strachu. A je to přirozené. I to, jak přijímám ten strach, i když si myslím, že už mám nějaké poznání, že se třeba můžu dostat do strachu a mít pochopení sám pro sebe. Takže teď se nám ukazuje naše kvalita, naše ryzost, naše lidství a lidství potom i vůči vlastně těm ostatním. Takže my se neosvobodíme, dokud ten poslední člověk nepochopí, že je možné žít tady království nebeské na zemi, že tady můžeme tvořit ten ráj, ale potřebujeme si tady navzájem být nápomocní a hlavně v tom soucitu a vždycky ten moudřejší, ten, který má to větší vědomí, by měl mít pochopení pro ty, kteří teprve jsou na té cestě, aby k tomu jednou dosáhli, přišli. Mm-hmm. A i s nimi je dobré mít pochopení, že? Ano. Ti, kteří se zatím jenom stekají a nadávají a kritizují a nenávidí. S tím je dobrý mít pochopení. A když se na to dívám, tak si můžu uvědomit, ano, ano, i takhle já jsem to někdy žila. Ano, taky jsem se ano. takhle někdy zlobila. Ano. A když si to uvědomím, že vlastně to taky znám a taky znám, jak to bylo nepříjemné, když jsem člověk v těch emocích byl a byl v tom steku, byl v té bezmoci, ano. tak jak to bylo těžké a jak ten člověk i cítil, že není cesta. Mm-hmm. Neviděl tu cestu. Mm-hmm. A když si toto uvědomíme, že také jsme to žili, tak máme větší pochopení. A i o to rychleji ten druhý člověk z toho vystoupí. Protože my tím pochopením mu vlastně posíláme podporu,
podporu, soucit a on nemusí to žít tak dlouho. Mm-hmm. Protože samozřejmě ty frekvence, které my vysíláme, tak toho druhého člověka ovlivňují. A pokud ho budeme soudit, budeme ho hodnotit, tak o to více on se bude vztekat, protože on je nám tím učitelem, aby jsme i toto přijali a s tou láskou si řekli, ano, i tohle se člověku může stát. Přesně. Nelly, prosím tě, co říkají hvězdy do dalších půl roku? To znamená, jsme na konci března. Jak to vypadá dál? Máme tam nějaké pohlazení z hlediska astrologie, potěšení, naději? Naděje je vždy. Souhlasím. A za každým člověkem, za každou situací, za každou okolností mohu vidět to světlo, že to pochází, že tam je to světlo, že tam je nějaký dar, který ke mně přichází. Mm-hmm. Já ho jenom třeba přes tu bolest nevidím. Bereš i to, co se děje v současné době, čili celá ta covidová záležitost, bereš to i jako dar pro lidi? Já to vnímám, že i když ta situace je těžká, tak když se na to podíváme trošku z nějakého širšího časového rozmezí, tak si můžeme uvědomit, že jsme ve velmi důležité době, kdy to lidstvo opravdu se přetváří. Přetváří se společenská struktura, jakým způsobem dál tady budeme fungovat. A prochází to velkou milostí, protože když se podíváme do té historie, tak ty okolnosti tam byly velmi drsné a velmi bolestivé a náročné. Buď to byla válka nebo morové rány, kdy vymřela třeba polovina Evropy, že jo? Ano. Takže já to vnímám, že je nám pomáháno, že jsme někde na tom vlastně v celku dobře, že jsme odžili takové ty velká utrpení, už máme nějakým způsobem za sebou a že teď, byť to pro individuálně může být pro některé lidi velmi náročná situace, tak ale v tom komplexním vlastně pohledu, tak je to s velkou milostí a ohleduplností vůči nám jako k člověku. A s velkou podporou, že my můžeme velmi zužitkovat všechny ty zkušenosti, které lidstvo v té minulosti udělalo, aby jsme nemuseli opakovat ty chyby. Z pohledu vlastně hvězd, tak musíme se na to dívat jako na proces, který byl spuštěn, který má někde začátek a má to určité kroky, protože když si vzpomeneme před rokem, když vlastně pandemie začala, tak jsme na to nějak reagovali. A za ten rok máme s tím nějaké zkušenosti, otevřely se nějaké další informace, poznatky a už k tomu vlastně měníme nějaké své pohledy, postoje, máme k tomu nějaký i jiný názor třeba. Takže i my vlastně k tomu si stavíme nějaký jiný pohled. Takže je důležité to brát jako proces, že to je vývoj, že to není nic statického, že to bude tak navždy, že to je prostě teď momentálně tato situace, ale stále ten život běží dál, ten vývoj běží vlastně dál, jak v těch okolnostech, tak i vlastně v nás. A my jsme prostě s tím světem propojený. Ten vnitřní svět je spojen s tím, co se mi v tom vnějším světě objevuje. A každá ta situace mi přináší nějaký význam nebo možnost, abych něco pochopila. A můžeme sami sebe pozorovat, jaká informace třeba mě dostane do vzteku, jaká informace mě dostane do důvěry, jaká informace mě vzbudí třeba nějaké emoce. Protože ta situace mi říká, hele, tady máš třeba uložený vztek, jenom to nevíš. Teď jsi se dostala do bezmoci,
to, že je tady něco daný, to tě zlobí, rozčiluje, ale je to moje. Není to té situace. A já můžu vlastně si to uvědomit, že se necítím dobře v té bezmoci a že na to buď to reaguju tou agresivitou, tím stekem, a nebo tím, že spadnu do marnosti a prostě vzdám to. Mm-hmm. Ale to je velmi důležitá informace pro mě. Jak já teda funguju, ano, když se dostanu do bezmoci. Ano. A když si toto uvědomím, tak vlastně mohu s tím pracovat a můžu z toho vystoupit. Mm-hmm. Nemusím tomu vlastně podléhat. Takže jakékoliv informace, které se nám zviditelňují, tak já, když tady řeknu nějakou informaci, tak to zbudí různé emoce. A každý bude mít ty emoce vlastně jiné. Ano. Protože to rezonuje na nějaký vnitřní svět toho člověka a můžu si na tom vlastně uvědomit sebe v tom, teda, co se to ve mně děje. No a já jsem se vlastně ptala, jak to bude teda vypadat další půl rok, jestli, co říkají hvězdy, jak to vypadá nahoře a pak dole. Tak, my teď máme vlastně jarní rovnodennost, já to vnímám jako velký zlom, ta jarní rovnodennosti, kdy jsme vstoupili do nové energie a pro astrologii si myslím, že nový rok je skutečně až ta jarní rovnodennost. Prostě vstupujeme do berana, vstupujeme do nového počátku, kde se silně bude aktivovat to já. Budeme postaveni v té situaci, kým jsem, kdo jsem, jak reaguji, kdy mám být aktivní, potřebuji být vlastně aktivní. A když uděláme vlastně ten horoskop na tu jarní rovnodennost, tak tam mohu vidět, že energie, která tam je velmi zásadní, je sluníčko v konjunkci s Venuší. Slunce je světlo, je to záře, je to to vědomí, je to ta životní síla. A tato životní síla je spojena s Venuší. A Venuše je láska, radost, naděje. Jsou to také hodnoty, hodnoty, které vlastně žijeme. A tím, že to je v té konjunkci slunce, v konjunkci s Venuší, tím je to ústřední téma tohoto roku a máme možnost v sobě aktivovat sílu Venuše, sílu lásky, aby jsme tím rokem prošli co nejjednodušším způsobem. Takže celý ten rok nás, ty okolnosti nás povedou vlastně k tomu, abychom v sobě aktivovali ten cit, pochopení, soucit, něžnost, laskavost, podporu tomu druhému. Abychom si uvědomili, jak důležité jsou vlastně pro nás vztahy, jaké máme rodinné vztahy, že je můžeme zkvalitnit, harmonizovat. Ale také pokud se naplnily ty vztahy, že opravdu to už nejde a necítíme se tam plně šťastní, tak nás to i povede k tomu vlastně rozpuštění té rodiny, odchod z té rodiny. Takže ta láska a vztahy budou velmi důležité a láska rozpouští strach. Mm-hmm. Láska rozpouští nedůvěru. Síla lásky je vlastně ta nejsilnější a nejmocnější energie, kterou my jako lidé máme. A my k tomu budeme vedeni. Samozřejmě se v horoskopu objevují aspekty, kdy je tam silně postavený Merkur, což je mysl, což je ten rozum, což je ta logika. A my velmi často chceme logicky vysvětlit, jak to, že to je tak, jak to je. Někde, i když silně cítíme nějakou intuici, tak ale stejně tou hlavou to chceme potvrdit nebo logicky to vysvětlit. A já jsem se setkala s tím, že lidé, kteří dali na tu intuici, věřili nějakému tomu vnitřnímu pocitu, a byly to velmi pragmatické třeba věci, že se dostali do pocitu, že ukončí své podnikání, třeba před 2 lety, že už jako nechtějí dále rozvíjet nebo naopak utlumovali ty velké projekty,
tak oni někde cítili, že přijde nějaká ta doba, která asi nebude úplně příznivá. A někteří to úplně ukončili, to podnikání, začali se zabývat něčím jiným, nebo ty provozy zmenšili a teď vlastně zjistili, že udělali takové jako kroky dopředu, že teď, kdyby byli v té situaci nebo pokračovali v tom dál, že by teď byli ve velkých problémech. Mm-hmm. Někde důvěřovali té intuici a tohle my potřebujeme důvěřovat tomu vnitřnímu hlasu, ano. Tomu něčemu, co logicky se nedá vysvětlit, ale říká nám to a vždycky je to několik kroků dopředu. Téma tohoto roku, by se dalo říct, je láska, nejenom teda partnerská, rodina, ale možná i láska sám k sobě, čili mm-hmm. přehodnotit všechno, co se dělo za tu poslední dobu. A prosím tě, co říkají hvězdy z hlediska ekonomie? Jestli tam je nějaká pozitivní konstelace, aby se lidi zase mohli zmátořit a postavit se znova na nohy? Jestli se to tady dobře ekonomicky rozhýbe, rozproudí? Jestli i ta druhá strana té váhy bude naplněna? Tak. A vlastně ta Venuše symbolizuje hodnoty a je také spojena s hojností, bohatství. Ano. Bohatstvím a i s tou radostí toho života mít i na tu radost, nejenom na to živobytí. A nás ještě čeká 16. dubna až do 16. 5. takové velmi silné konstelace, které budou zátěžové nebo náročné. Ale musíme říci, že oni se projeví podle toho, co se do toho 19. dubna stane. Mm-hmm. Jo, jakým způsobem se to tady vlastně bude vyvíjet. A jestliže se to začne rozvolňovat a budeme moci začít zase jakoby dýchat a pomalinku se vracet do toho běhu života, tak to bude velmi dynamické a opravdu budeme mít teda hodně práce vlastně jít zpátky do toho, rozhýbat vlastně tu ekonomiku. A jestliže ne, jestliže zase nám bude něco přislíbeno a zase se to nebude dít a bude se to oddalovat, tak tam už je právě to nebezpečí toho, nebo možná díky Bohu, toho, že se ty lidé hodně semknou a už oni budou aktivní, to, že udělají vlastně tu změnu, že ta změna půjde ze spoda. Nebudou čekat na tu změnu ze zhora. A v některých státech se to vlastně už stalo, že ta síla vlastně těch lidí už ovlivnila ty politické, ten způsob toho řešení. Takže to už se prostě v některých státech pomalinku děje. A já si myslím, že nás to čeká právě v této době toho 16. dubna a do toho 16. 5., kdy hlavně v tom dubnu to bude takový hodně revoluční duch v nás. Budeme už velmi toužit, bude tam obrovský jakoby tlak a už budeme chtít do té volnosti a ty zákazy a příkazy už nějakým způsobem se nebudou akceptovat. Takže tam od toho 16. dubna se může projevit i taková rebelská energie, ale bude to v praktických krocích, protože ta konjunkce je v bíku a bík je pragmatik. A řekla bych, že se tam tak jako objeví silně takový ten selský rozum. Mm-hmm. No a potom v květnu... Výborně, ty nám tady poslední dobou chyběl. Ano, ano. A v květnu tam potom máme sluníčko v konjunkci s černou lunou, takže tam se budeme hodně dotýkat sebehodnoty, budeme se tam hodně dotýkat, řekla bych možná, že budeme sčítat ty škody, protože ten bík je vlastně ta hmota. A tady je důležité důvěřovat tomu, že máme velkou sílu obnovit nebo zase znova to dostat do té hojnosti a bohatství. Ale tady je totiž velmi důležitý náš postoj a záměr, protože hojnost a bohatství je silně spojeno s vděčností. A jestliže
si někde vnitřně neprožiji vděčnost za to, co mám, za úplně ty obyčejné věci, které v životě mám, tak ona nemůže nám být dáno, nemůže nám být přidáno, protože vesmír nikdy neplýtvá energií. A pokud vidí, že člověk, který umí s málem pracovat a rozmnoží to málo, tak ten vesmír ví, že je to dobrý hospodář, tak mu přidá. Protože ví, když mu přidá, že to zase rozvine. Tak tady bych řekla, že se budeme každý v sobě dotýkat toho, abychom si prožili tu vděčnost za to, co máme v dané chvíli, teď. I to třeba to málo, co nám zbylo. A hlavně tam jsme důvěřovali, jestliže jsme se dostali do nějakého opravdu finančního propadu, že nám bude pomoženo. Že se objeví člověk, který nám podá tu pomocnou ruku. Že vždycky jsou vlastně tady lidé, kteří jsou takovými pomocníky a mecenáši. A když ten člověk toto v sobě prožije, tak ten vesmír ho nikdy nenechá jakoby padnout. Ale je tam právě ta důležitost, ta vděčnost a ta pokora v tom, jestli teď se mám uskromnit, uskromním se. Jestli mám žít teďko z toho mála, tak to udělám. A důvěřovat tomu, že vždycky na to základní vlastně bude. A ta solidarita vlastně těch lidí, je to vidět i teď, jako je veliká. Takže když tam mám tu důvěru, tak se v nějakém okamžiku kolem mě objeví člověk, který mě prostě nějakým způsobem pomůže, přiloží ruku k dílu, nebo mě třeba finančně podpoří a pomůže mě vlastně z toho vystoupit. Takže to se vlastně týká toho května. No a pak už nám začínají hezké věci. Opravdu, a to zní moc hezky. Takže zbytek roku už mnohem lepších energií. Ano. Je tam vidět, že ten květen je takový jako zásadní v nějakém tom průlomu a v tom průchodu nějakou branou, co bylo, nebo to těžké můžeme nechat za sebou a můžeme více vstoupit do toho, že můžeme zase tvořit, budou lepší podmínky k tomu, samozřejmě, že každý zase podle svého, jak to zužitkuje. Objeví se nám tam, bude důležité, kdy černá luna přechází 18.7. do blíženců, takže z toho býka, kde je taková hodně hmotná a je to opravdu o penězích a o tom živobytí, kde máme ty hodnoty a kde se nám nedostává nebo kde nám přebývá, tak se přesune do blíženců a my v té hmotné rovině ucítíme úlevu. Takže už nebudeme tolik ty finance nějakým způsobem řešit, nebudeme se cítit tak v nebezpečí. Ono zase budeme mít jiné téma, které budeme... A jaké téma černá luna v blížencích? O informacích. Mm-hmm. My se potřebujeme naučit rozeznávat informace, potřebujeme se naučit s nimi pracovat, potřebujeme zacházet nebo uvědomovat si, jak zacházím se svojí myslí, jak mě ovládá moje mysl a jak si třeba i zhmotňuji myšlenky, nebo aby jsme viděli tu souvztažnost toho, když na něco myslím negativně, tak se mi zviditelní ty negativní věci a pokud se na něco dívám pozitivně, tak se mi zase zviditelní ty pozitivní věci. Takže nám se to tam přemístí vlastně do té informační roviny a tak, jak jsem mluvila o tom, že se tady objevuje spoustu takových těch informací, tak ona vlastně přijde taková jako vlna, kdy se projeví to, co je to pravdivé. Mm-hmm. To, co je jasné, to je zase je to spojeno s takovým tím propojením tou hmotou, ale zároveň s tím duchem, protože když se spojí duch a hmota, tak tam máme to jádro toho stvoření nebo té pravdy. Mm-hmm. A z toho můžeme potom vlastně vycházet.
Různě ta mysl s tím zachází, manipuluje, ohýbá, pokřivuje a to je zase vlastně na čistotě toho člověka nebo na moudrosti toho člověka. Když žiju ve strachu, tak to použiju, ty informace tak, aby mi z toho něco káplo, aby to bylo k užitku mé, aby jsem se měla dobře. Ale když už mám nějaké to vědomí, tak tu informaci se budu snažit použít tak, aby bylo dobře nám vlastně všem. Takže zase záleží, jak použijeme vlastně ty informace. Ne. Ale jsme vedeni k tomu, abychom poznávali to, co je ryzí, pravdivé a naučili se vnímat to, co je teď pro mě správné. Protože některé informace jsou zbytečné, abychom se jimi zabývali, protože jim nerozumím, nebo dělají ve mně zmatek. Rozumím tomu. A tím pádem potom je špatně uchopím, špatně je pochopím, tak je lepší je odložit a nezabývat se tím. A spíše vlastně pozorovat sám sebe, jak rozpoznat tu pravdu a ptát se. Ono je totiž důležité, aby jsme měli rozvinuté kritické myšlení. A když se budu ptát, jak to bylo myšleno, jaká je skutečná pravda. A tam, kdy už jsou otázky, vždycky přijde odpověď. A pokud se jenom vnitřně budu ptát, tak mi ta odpověď přijde. Neli, děkujeme za terapii. Je velmi hodná a velmi prospěšná. Prosím tě, kdyby si ještě v kostce mohla říct, co teda nás čeká od léta do konce roku. A vidím tam zajímavou knížku, to je určitě tvoje kniha. Ano. Tak nám ještě potom představíš svoji novou knihu. Jo? Ano. My do konce roku tam máme velmi pozitivních aspektů, kdy jsme podpořeni, abychom vlastně realizovali změny ve svém životě a máme tam opravdu tu sílu myšlenky, že tam, kam zaměříme pozornost, tak tam můžeme vlastně realizovat. Je tam důležité takové to soustředění na ten cíl, říct si vlastně, co chceme. Já jsem se vlastně hodně věnovala přednášce roku 2021, takže mohou klienti se podívat. Na YouTube je volně dostupná. Výborně. Takže tam, a po čím to najdou? Stačí, co nám přináší rok 2021. Děkujeme. Takže tam se podrobně vlastně zabývám tím rokem. A pro nás je prostě důležité uvědomit si tu sílu myšlenky, že ta tvoří. A vlastně síla myšlenky, já jsem přinesla knihu. Já ukážu rovnou na kameru, nebo ukáž? Nevím, jestli bude. Trochu víš, malinko. Tak, viděno. Alchymie tvoření života. Já jsem právě cítila, že přijde takový těžký čas, aby jsem pro klienty udělala nějakou podporu, něco, co pozvedne toho ducha, vysvětlí určité zákonitosti života a hlavně, jak tak je tam taky trošku praktický návod, jak si mohu poradit, když třeba se něco děje. Takže to jsem vnímala, že je důležité. Já jsem to psala vlastně pro své klienty, kteří nějakým způsobem jezdí na mé semináře a jsou v astrologické škole nebo sledují moje stránky, členskou sekci, kde vlastně dělám různé videa. Takže je to hodně povzbudivá kniha, tak jak mám zpětné reakce, tak jsou na to moc hezké reakce, že je to hladivé a pozbuzující. Tak to zrovna potřebujeme. Ano. Nejenom v poslední době, ale určitě do budoucna. Najdeme tam spoustu takových jakoby moudrostí a vlastně teď připravuji ještě druhou knihu ve spolupráci s Albatrosem, Skryté životní cykly. A tam právě vysvětluji, čím si člověk prochází, protože my máme různé životní cykly, které mají různé témata. Ano. A porozumění jim, těmto tématům, tak potom můžeme porozumět sami sobě
Je tam i o vlastně náhled lidský vývoj nebo kolektivní vývoj naší společnosti, nějaký náhled na 10 let. A jsou tam také zpracovaná sluneční znamení, trošku z jiného úhlu pohledu, protože my to sluníčko, v to, v jakém znamení jsme se zrodili, tak je to energie, která nám velmi pomáhá, abychom rozzářili svůj potenciál, svůj život a dostali se vlastně k tomu být tím zářivým člověkem. Neli, já ti moc děkuji a přeji nám všem, abychom se stali tím zářivým člověkem. A budu se těšit zase na příště. Ať ti daří. Já děkuji za pozvání a přeju všem, aby v sobě objevili dostatek soucitu sami k sobě a zároveň k ostatním. A moudrosti, že? Ano, děkuji. Taky děkuji.